střih a po řadě měsíců najednou v té městské knihovně na vozíku, tehdy teda pár kilo si vážil, si jak... 30 kilo i z postelí. Opravdu. Bylo to strašně silné. Protože předtím jsem tě viděla lítat ve vzduchu ve Vinohradském divadle. Slavnatého akrobata a najednou prostě opravdu schránečka, drobonka na tom vozíku. A z toho zářily dvě oči. A ty září dodnes, jak když už si zase trochu vyrost. Ale ty oči byly pro mě takovou zprávou, že to nebyla náhoda, že jsem tak moc na tebe myslela. Protože jsem právě vnímala, že jsi něco, někdo, jako most mezi tady a tam. Ty, když jsi byl v nemocnici a vlastně jsi byl dlouhý čas v komatu, když jsi se potom vrátil, přinesl jsi s sebou nějaké prožitky, které by jsi zpamatoval? Celé to bylo, jako, podle mého názoru, jako velký akt milosrdenství, protože při té nehodě, která proběhla vlastně v rámci snah o změnu společenského režimu, této zemi, a které jsem se odal celým svým celou bytostí, jsem duší tělem, tak došlo k nehodě, když jsme se vraceli z Ostravy. A já jsem si z toho ta výpad, které se vyletělo z dálnice, těsně před Prahou, když jsme uviděli vlastně jaksi siluetu Prahy. A bylo to tak, že v podstatě jsme minuli pár centimetrů reklamizační stanici s tím vozem, který svištěl vzduchem. Pan režisér Jan Kačer, který se v tom voze seděl, taky neřídil, jako já, tak opisuje velmi sugestivně, jak jenom svištěl okolo ten vzduch, jak bylo plný ticho. V zápětí jsme minuli vzrostlý dub. V okamžiku, kdybychom narazili asi do toho pevného bodu, tak jsme to nepřežili nikdo z nás a nakonec to auto se kutálelo, z toho kopce bylo všude polovitru sněhu a já jsem nějak vypadl z toho auta jedinej. Ostatní měli takové lehčí poranění a mě v zápětí nemohli najít, když zastavilo jiné auto od té dálnice, muselo zavolat sanitku, bylo to období bez mobilu, tak museli jet do nejbližší nemocnice, která byla v Říčanech. A potom zpátky, pak ty lékaři nás hledali dále do sanitky, pořád se ptali, kolik vás bylo. A ti moji kolegové s panem Kučerečem říkali 4. Jste jenom 3, ten kdo chybí? No tak chybí, ano, chybí Jan, chybí Honza. Ale dali mě dál a nemohli najít a nakonec zjistili, že jsem pod tím autem, že to auto na mě vlastně ještě potom spadlo, když se vypadl. A pak začínalo hořet to auto, tak jako nějak to stihli. No ale když jsme přijeli do té nemocnice, to celé vyprávím záměrně. Tak jsme zjistili, že kolegům teda podala nemocnice to první ošetření potřebné, to první pomoc, ale paní primářka, která tedy konala službu, noční službu zrovna v té malé nemocnici okresního typu, oblastního typu, tak zjistila, že jednak mají plnou kapacitu té nemocnice, ale hlavně, že nemají vybavení, které by mohlo tomu mému stavu, to znamená tak četným a tak závažným poraněním, jak si přispět na pomoc. Tak jsem tam ležel na lůžku, vlastně na chodbičce. Pan Kačer vypráví, že jsem velmi stejně, že jsem vydával pozoruhodné zvuky, takové stejnání jako poraněné zvíře. Jsem to nikdy ode mě neslyšel, protože jsme spolupracovali několikrát i na divadle, i ve filmu. A do toho ticha, do toho stejnání se ozývaly telefonní hovory paní primářky do toho ticha noci, kdy volala do různých zařízení a nemocnic, kde by měli adekvátní teda vybavení a mohli mi to první pomoc poskytnout. Takže se ozývalo do toho ticha noci, dobrý den, tady paní primářka, pane profesore, dobrý večer, já jsem byla vaší studentkou, mám tady závažný úraz, nemáte
ticho, dlouhý ticho. Nemáte. Dobře, děkuji. A takhle to bylo asi 4 hodiny tou nocí, než se chytla potom v Praze na Karlově náměstí. A celou dobu, když jsem tam ležel, tak u mě seděla sestřička zdravotní, držela mě za ruku. A to mi připomnělo právě toho anděla, protože ona mě držela za ruku, možná jsem teda tím pádem neutek už tehdy, pryč z tohohle světa, nebo na ten druhý břeh. Ale já si vybavuji jako poslední záblesk tenhle okamžik, kdy teda ona mě držela za ruku a já jsem jí viděl, jak září, jak je krásná. Říkal jsem jí to, jak to sluší, jak je velmi krásná, jak je úžasná. A tak jsem byl šťastný a najednou střih, blackout a vlastně jsem se probudil po 3 měsících, přibližně na konci února dalšího roku, roku 90. Ale tenhle okamžik jsem si velmi přesně pamatoval. A do toho jenom konkrétně sdělím, že vlastně to zranění, ta hlavní část, byla to, že byla prasklá spodina leviční a mohutné masivní krvácení na mozku. Mimo dalších mnoha věcí. Ale to znamená, že vlastně ta činnost rozumu, když to zjednoduším, jako byla utlumena. A v tom vidím to velké milosrdenství, protože najednou já si nepamatuju úplně konkrétně z toho období takovýhle nějaký zážitek, který bych mohl teďka jaksi přinést, ale v okamžiku, kdy postupně jsem začal probírat a nakonec během této doby proběhlo mnoho zázraků. Jeden z nich zmíním, když je stejně silná část konzília, stejně vzdělaných a erudovaných profesorů, stejně postavených, domlouvala, jestli jedna skupina nabízela, že je nutný, aby mě ten krvní výron, ten hematom vlastně vyčerpali z toho mozku, z té hlavy, ale tím pádem by se sice zvýšila naděje na to, že to přežiju, ale zároveň by se výrazně zvýšilo riziko, že když to přežiju, tak ty změny, které způsobí ten krevní výron, budou nevratné. V tom mozku to znamená, že bych se probudil na úrovni postiženého mentálně člověka nebo malého děcka, tak by se to asi nedalo zlepšit. A ta druhá skupina navrhovala, že se tomu nechá volný průběh. Že tím pádem se výrazně zvyšuje riziko, že to vůbec nepřežiju, ale zároveň, že pokud bych to náhodou přežil, tak se výrazně zvyšuje šance a naděje, že ty změny, které už způsobil ten hematom, nemusí být nevratné. Asi 3 dny se domlouvali, nemohli se rozhodnout, byli stejně silné 7členné nebo kolika člené části toho konzília a nakonec zvítězila varianta, kterou jsem teď zmiňoval jako variantu B, to znamená, že tomu nechali volný průběh. A to už byl za sobě zázrak, protože do týdne se prokázalo, že některé oblasti toho mozku začínaly se vracet ke svému postupně, pomalinku ke své normální funkci. To znamená, že ta samoléčivá schopnost toho organismu nepracovala tak intenzivně na tom, aby se to podařilo zase zvrátit jaksi do původního nebo stavu, který je v pořádku. Takže tenhle okamžik byl z nějakého důvodu velmi rozhodující vedle spousty dalších. A když jsem se probral a posléze v takové fázi, kdy jsem ještě měl různý asi halucinace a strachy, tak se mi pan doktor různě ptal, třeba mi ukazoval, kolik, abych mu řekl, nebo jsem té věce, nebo jsem mluvil, jsem měl zlomenou čelist, tak jsem měl zdrátovaný zuby, ale bych mu ukázal na prstech, jaký číslo vysloví. A on teda vyslovil 1, tak jsem mu ukazoval 1, pak vyslovil 2, tak jsem si užil tu Viktorku, jsem mu ukazoval hodně dlouho a dostali jsme se do 5. Víc jsem nebyl schopen, tak to je jenom zpráva o tom, jaký to bylo stavu. Dál než do 5 jsme nedopočítali. No a posléze, protože jak lékaři, tak lidi senzitivní, senzitivní pravděpodobně pan Karabina, kterým si hovořila ten minulý týden, vlastně neustále říkali i rodičům, i těm nejbližším, kteří ke mně mohli chodit, které pustili na tu jednotku intenzivní péče v té první fázi, v těch prvních 3 měsících, ať na mě neustále mluví, že byť nedávám najevo, nebo nějakým způsobem nedostanou zpětnou vazbu,
že to vnímám, že to slyším, že to rozumím. Takže to podvědomí všechno uloží a všechno budu vědět, že tak to je. Naštěstí rodiče vyslyšeli tuto zprávu a hovořili na mě, popisovali mi všechny situace, co se děli. A pointa je taková, že když jsem se teda probudil a nevěděl jsem, co se stalo, myslel jsem, že jsem se strašně praštil do hlavy, ale jinak jsem tomu nerozuměl, tak tatínek velmi jednoduše vyslovil holou větu. Václav Havel už je prezidentem. A všechno se mi zacvaklo zpátky. Úplně všechno, to vteřinu po vteřině mi to dokázal ty situace popsat a převyprávět. A najednou tam všechno bylo, protože průběžně jsem ty informace dostával, byť jsem vlastně byl v tom stavu jakoby nevědomý nebo bezvědomý. A v tu chvíli, když mi to takhle najednou zacvaklo, tak jsem pocítil obrovský štěstí a vděk za ten život. A po několika měsících, nebo týdnech, nebo měsících, ten čas jsem vnímal velmi relativně, protože jestli to byla půl hodina, půl dne nebo půl roku, to v podstatě bylo jedno, to jsem nerozlišoval. A myslím, že jsem v té době jakoby zažil určitý okamžiky vlastně univerzálního bytí, protože si vybavuju, jak jsem byl součástí všeho stvoření, všeho smíru života a zároveň v podstatě zrníčkem písku nebo něco tou částečkou, ale součástí toho celého velkého stvoření bytí. A jednou jsem se probudil, nevím přesně, kdy to bylo, ale pocítil jsem obrovský vděk v sobě. Protože mi došlo, že to nebylo samozřejmé. Všichni vnímáme a myslíme si, že to je samozřejmé, že jsme se narodili, že chodíme, vidíme, slyšíme, cítíme, myslíme. To všechno je velký dar. A toho rána, když jsem se probudil, tak najednou jsem cítil velký vděk za to, že dýchám, že žiju, že tady jsem, protože mi došlo, že to nemuselo být, nebylo samozřejmé. A že jestli jsem se dostal na tu pomyslnou hranici mezi životem a smrtí, tak vlastně jsem dostal šanci se vrátit. A pocítil jsem to jako veliký dar a za to obrovský vděk. Protože tak nebylo to samozřejmé. A možná jsem tady ještě měl něco, nějaký dluh, něco ještě dodělat, nebo něco za úkol, nevím, ale pocítil jsem obrovský vděk. A v tu chvíli jako bych ucítil, nebo zavnímal hlas, fajn, bezva, tak to ti došlo. A co dál, chceš do života nebo do smrti? A smrt myšleno jakoby do ustrnutí. Ustrnutí to znamená jako nepohybu. Nebo myšlení typu, proč se to stalo, ukřivdění, proč zrovna já, kdo za to může, proč se to stalo. A nebo do života. A všechno ve mně okamžitě zvolalo a volalo, ano, ano, do života. A v tu chvíli, jako kdybych dostal opravdu obdarování obrovskou energií, proudem energie, naděje v srdci, která se rozhostila a plane, věřím, že stále, protože najednou zní dobře, tak se ukaž, mladý, jako kdybych slyšel, nebo jsem dostal tu možnost, máš před sebou čistý stůl, tak to ukaž. Není nemožný cest, celý vesmír stvoření je v principu pohybu, čemu se mění, vyrůstá a zase končí a vyrůstá a znova, tak i ta tvoje situace se může nějak vyvinout, tak jsem to vnímal. A všechno pro mě mělo v tu chvíli cenu a každá vteřinka byla jaksi zázrakem a cítil jsem za ní veliký vděk a zároveň chtěl cvičit, jak si pokračovat v rehabilitaci a zároveň vnímat to, že se to může změnit a každá drobnost, která v tu chvíli pro relativně zdravého člověka je maličkostí nebo zbytečností, tak pro mě bylo velkým vítězstvím nebo velkou událostí, že jsem se přetočil na posteli nebo uchopil hrneček a dokázal udržet ruce nebo že posteze, když sestřička přivezla vozík, abych se na ní přesednul, abych se mohl dostat z té postele, tak jsem měl pocit, že se zbláznila, že to není možný, to je nesmysl. Když jsem se posadil, tak nejenom jak jsem necítil ty nohy a neměl to propojení, tak vlastně, jak kdyby se dělala vosa na bombonu. Žádná stabilita, nic. A tak jsem z toho měl velkou radost, že můžu na tom pracovat a že každý ráno zažívám, že najednou se na mě někdo usměje nebo vidím za oknem, že vychází slunce.
přichází mi blízký a opravdu se den ze dne ta situace zlepšovala. To znamená, že zpočátku, když to tělo mělo vlastně tendenci, nebo schopnost možná, obsáhnout jenom tu tělesnou schořávku, nebo respektive ta duše, jenom tu tělesnou schořávku, tak to bylo. Posléze tu postel jsem začal vnímat, ale dál jsem nedosáhl. Postupně třeba ten pokoj, kde jsem ležel, po další době, mnoha týdnech a měsících, možná i třeba na chodbu jsem se dostal potom do té budovy, že jsem byl schopný to vnímat a nějak se v tom pohybovat, existovat. A pak teprve po těch skoro dvou letech, který jsem tam strávil, tak jsem mohl opustit tu budovu a dostat se vlastně do normálního života zpátky, do nového života, protože všechno bylo jinak. Všechno jsem se jakoby musel učit od začátku znovu, jako malý děcko se učí chodit a psát a mluvit, tak to mě vlastně čekalo, nebo tyto překážky nebo tyto výzvy jsem stále vnímal. Ano, bral jsem to od začátku toho okamžiku, kdy najednou jsem zaslechl i ten hlas v srdci jako najednou úžasnou výzvu a příležitost vlastně se do života vrátit nebo znovu ho naplnit, pokoušet se ho znovu naplnit. A to mě neslo dál a denodenně jsem cítil v tom velikou podporu i v té důvěře v život, že to tak je v pořádku. Tak je to v pořádku. Všechno je v pořádku. I to, co vlastně nám připadá na tom počátku nebo v tom okamžiku, když se to přihodí jako tragédie nebo konec, jsem všechno slyšel okolo sebe z těch hlasů těch ostatních, kteří přicházeli s dobrou vírou, že mě jdou podpořit. Tak vlastně vyzařovali energii katastrofy. A co jsi nám to udělal? Ty jsi jako skončil, to je pro tebe konec. Konec jen nešlus? Ne, to všechno je v pořádku. A byla to najednou vlastně příležitost možná se dostat někam úplně jinam a pochopit, že i v tom, jakoby v úvozovkách, něčem, co vnímáme jako neštěstí, nebo malou katastrofu, nebo příkoří, tak je vlastně jiskra naděje. Jiskřička naděje a všechno je možné. Záleží to v tu chvíli jenom na nás a to je velká milost. Takže za to taky děkuju za život, děkuju za každou vteřinu a mám pocit, že ho vidím úplně zaostřeně, jinak než před tím úrazem, protože jako kdyby jsem se vrátil, jsem měl pocit, že ta barva trávy je jiná, že hrneček, který jsem znal, vypadá mnohem krásnější, že na světě je nádherně a mám pocit, že v tu chvíli vlastně každá drobnost, možnost tady sedět třeba najednou vedle tebe s Patricí, s vámi, je jako kdyby byla naprosto poprvé, ale zároveň naposled, tak úžasná je. Tak úžasný je každý okamžik našeho života. Stojí to za to. Já musím doplnit ještě jednu asi hodně důležitou informaci, aby bylo vidět, jak nezměrná je Janova velkorysost, protože když byl v komatu, tak já nevím, po jak dlouhé době telefonoval do nemocnice nějaký léčitel. A řekl těm lékařům, vy se pořád staráte o hlavu, ale podívejte se na nohy. Tak právě proto, jak se řešila pořád hlava, tak se nekontrolovaly nohy. A mezi tím se tam pomalinku vlastně co si rozlilo a tak ono je to zlatým otazníkem, jestli ty nožky musely být odepsané a nedá se to nikomu vyčítat, protože to bylo tak mnohočetné zranění, ale musím říct si, že tak jak se potkávám s lidskými příběhy, tak jsem asi nepotkala nikoho jiného, kdo by neměl vztek v takovém okamžiku, kdo by se na někoho nezlobil, kdo by nešířil nějakou destrukci, v tom smyslu oni mi ublížili, oni se o mě dost nepostarali. A moc krát jsem od tebe slyšela něco, před čím taky se hluboce klaním,
A to je věta, kterou si připomínám vždycky, když se nadechnu, abych si na něco stěžovala a neudělám to. Protože ty jsi mnohokrát za to, nebo co se známe, řekl, kdo ví, co by ze mě bylo, kdybych se nepřerazil.